Strana 0, prázdná hvězdička, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka čárky a napiš čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Tak jdeme číst. Tři bažanti bez tří bažantů. Tak jak to mohlo být? U lesa byly tři bažanti, ale tentokrát je nikdo nestřílel. Oni mohli sami odejít. Jeden odešel, druhý odešel, třetí odešel. Tři bez tří. Rovná se nula. Tři minus tři rovná se nula. Nic tam nezůstalo. Srnky. Dvě srnky bez nula srn, bez žádné srnky. Takže u, té, u toho lesa mohly být dvě srnky, dvě prázdná kolečka, ale protože se tam pasou stále dál, žádná neodešla, nic nebudu škrtat, dvě bez nuly rovná se dvě. Zvládnete tohle cvičení sami?